Dobrý den, milí přátelé. Je tady úvod do další neděle, respektive do dvou nedělí, protože jako všechny kvalitní týdeníky, i my uděláme teď o prázdninách dvojčíslo. Je to jednak proto, že teď o prázdninách mám nějaké návštěvy táborů a také proto, že příští týden budu někde v horách na dovolené a tak už si to tak připravím. A taky proto, že se vlastně dají ta dvě evangelia, které nás teď v těch dalších dvou týdnech čekají, tak se dají krásně postavit vedle sebe a vzájemně se dají dobře doplňovat. Tak se o to taky pokusíme. A společný jmenovatel, možná trochu překvapivý, až vám ještě řeknu, co nás čeká, tak společný jmenovatel našeho pohledu na ty dvě události z Ježíšova života a na ty dvě jeho vyprávění, tak by bylo využívání času. Tento týden uslyšíme podobenství o milosrdném Samařanovi. Je to všechno vyvoláno dialogem s člověkem, který chce vlastně trochu Ježíše dostat do úzkých a ptá se, kdo je můj bližní. A on mu vypráví ten příběh, že někdo je okradený, lupič je pohozen u cesty a jde kolem kněz, levita, znalec zákona a potom tedy Samařan, který se zastaví a ztratí kousek času pro to ošetření tady toho chudáka, který tam někde hyne. A to podobenství se dá samozřejmě vykládat z mnoha stran, ale tento rok chci nějak víc vypíchnout výklad, který uvádí papež František ve Fratelli Tutti, kde právě říká, že to je otázka času. Otázka toho, jestli jsem schopný věnovat, ztratit svůj čas, změnit plány pro to, abych se zastavil u druhého člověka a pomohl mu. A já si vlastně vybavuji, kolikrát je člověk schopný změnit plány pro úplné hlouposti. Jdu něco dělat, otevřu počítač, mám připravenou nějakou práci, a ještě se podívám tady na ty zprávy a ještě tohle a tohle a je tady prokrastinace, kdy my si vlastně necháváme loupit ten čas, který jsme měli připravený třeba na něco velmi důležitého a je z toho nic. A potom přichází mnohé výzvy, které by stálo za to, abychom ty plány trochu změnili. A my řekneme, ne, já tady vlastně chvátám někam. A přijde mi dobré si představit, že ten kněz a levita tam jakoby jdou s tím mobilním telefonem, kde mají ty plné diáře, a vlastně velmi zbožně si třeba můžou omluvit to, proč se nezastavili. A podobně plný diář, podobný plán, podobný jako smysl cesty má ten Samařan a ten to dokáže odložit a nějakým způsobem se tedy jakoby zaposlouchat do toho příběhu, ztratit kousek času pro toho Samařana, pro toho člověka, který je tam u cesty, který je potřebný. A papež právě hezky říká, a v tom se to láme. Jsem schopný ten svůj čas dávat tady do těch věcí. A myslím si, že tady nás to může vést k tomu, abychom se podívali, k čemu čas dávám, co to se mnou dělá, když jsem nějak vykolejen a jsem zván třeba k tomu, abych trochu změnil svoje plány. Někdo mi ťuká na dveře a chce tady po mně nějakou změnu, jak mě to třeba rozčílí. A kdy naopak jsem schopný úplně lehkovážně ten čas dávat do úplných nesmyslů a ty hlavní věci mě nějakým způsobem třeba unikají. Tak téma velké, ale, a teďka už přicházíme dalším mostkem, nebo teď si tvořím mostek právě do toho dalšího týdne, tak myslím si, že to má ještě jednu velikou rovinu. A to, že já sám sebe mohu vidět nejenom v tom Samařanovi, ale mohu v tom vidět také v tom zraněném, v tom, který je tam někde u cesty. A mohu vnímat, že Bůh pro mě umí ztrácet čas. On se umí u mě zastavit, umí o mě pečovat. V takového Boha věříme. Boha, který se Ježíši Kristu ke mně sklání a já vnímám jeho přítomnost v mém životě a to, jakým způsobem mi pomáhá. Často skrze další lidi, které potkávám a při večerním zpytování svědomí si právě mohu jakoby sednout v klidu do Boží přítomnosti a hledat místa, kde tedy se mnou během toho dne, který právě končím, Ježíš nějakým způsobem byl. Tak a teďka už jsme v tom druhém vyprávění, na které se podíváme z pohledu času, kde Ježíš vejde do domu Marie a Marty. A Marta, bychom řekli, no tak jo, tak ona prostě by si taky měla možná nějaké plány a teď to najednou všechno nechá a začne obsluhovat Ježíše.
a přesto jí to nepřinese ten klid. A tady možná je opravdu hodně důležité doplnění toho podobenství o Samařanovi, že Bůh jenom není ten, kdo tady chce a pomáhej a dávej pozor a není to jenom takový ten apel na nějaký workoholismus, ale tam vlastně to říká, zase je to otázka času, že je vlastně důležité, abych se uměl zaposlouchat do Boží přítomnosti a z toho ta moje služba nějakým způsobem vycházela. Mně ta Marta přijde hlavně hrozně moc osamocená, protože ona to tam vlastně říká, jak kdyby byl Ježíš s Marií a vy jste mě tady teďka nechali sloužit. Podobným způsobem by se přece mohl ale dívat ten Samařan na ty dva, kteří si tam teda jdou za tím svým biznisem a on chudák se tam sklání nad tím chudákem. A ta Marta se taky tolik snaží a přesto jí to nenachází pokoj, dává tomu čas, ale Ježíš jak kdyby říkal ano, ale ten čas má být pokojný a ta moje služba nemá být horečná a nemám se snažit. Myslím, že jde o takový ten pohled z té služby na ty druhé, kdy si říkám, jak to, že tenhle ten dělá málo, jak to, že tady to a já jsem ten chudák a mě nikdo nepomůže a nepolituje. Opravdu tam přichází taková ta sebelítost a strašná samota. A Ježíš říká, Marto, řešení není v tom, že by ti Maria šla pomáhat, řešení není v tom, že budeš žít ještě víc a nebudeš potřebovat Marijinu pomoc. Řešení je v tom, že si sedneš k mým nohám a zaposloucháš se, jak já, dobrý pastýř, milosrdný Samaritán, k tobě přicházím, hýčkám tě, léčím tě, nabírám tě na svého soumara, nesu tě dál. A když tohle prožiješ, tak potom pokojně, v klidu, můžeš jít sloužit těm druhým. Právě jako ten bližní. Takže nejsem bližním, protože musím, protože jsem nějak jako neurotický a všechno musím kontrolovat a je to taková ta zbožnost na sílu nebo dobrota na sílu, ale jsem takový proto, že vím, že takový je ke mně Bůh. Tak, tolik naše dvojčíslo. Budu se těšit tady za 14 dní, omlouvám se a doufám, že to neberete, že si to příliš ulehčuji, ale vlastně mi přijde, že ta dvě evangelia vedle sebe se strašně zajímavě doplňují. Tak snad vám to posloužilo. Přeji vám, kteří máte dovolené, požehnaný čas odpočinku, ať nás Bůh ochraňuje na všech cestách. Nezapomínejme na modlitbu při pohledu na hvězdy. Myslím na vás taky, prosím, o modlitbu s Pánem Bohem.